Zdravím vás, králu Carvágo, tentokrát trochu netradičně. My jsme si pro vás s týmem, se kterým vyrábíme videa, připravili takový speciál, řekněme, těch nejzajímavějších aut, který jsme v roce 2021 natočili. Víte, já nejsem motoristický novinář, ani jsem nesežral veškerou moudrost, jenom mě prostě auta baví, mám je rád od malinka. A taky mě baví, že vám se naše videa líbí, že nám fandíte a že nám pomáháte třeba tím, že nám píšete. Začneme tím nejluxusnějším. Překvapilo mě, že mě Rolls-Royce bavilo víc řídit, než se nechat vést na zadní sedačce. Možná to bylo tím, že prostě řídím Rolls-Royce, že jsem se nemohl vynadívat na tu palubku, že to bylo tou mohutností, tou výjimečností auta. Možná to bylo tím, jak ten Rolls žehlí silnici. Já vlastně nevím. Prostě Rolls. Dneska spolu projedeme naprostou exkluzivitu. Auto postavený na stejným podvozku a se stejným motorem jako BMW 760. Ano, Rolls-Royce Ghost. Vyrobený v roce 2010, tenhle ten kus má na je to 158 tisíc a tak, jak ho tady vidíte, tak se dá koupit za 2 miliony 860 tisíc korun. Nový Ghost stál v roce 2010 nějakých 7,2-7,3 milionů korun, ale díky tomu, že každý majitel si to auto chtěl prakticky podle sebe zušlechtit, tak se ta cena třeba vyšplhala ještě o 2 miliony korun výš. Po 10 letech to auto stojí dneska zhruba o 70% míň. Za ty peníze máte ovšem i po tolika letech auto předimenzovaný prakticky ve všech směrech, i co se týká servisování. A díky tomu by se dalo říct, že je to auto bezporuchový. Co je možná zajímavý, rezerva tady není, ale je tady sada nářadí. Teda po 10 letech už není kompletní, ale já vlastně přemýšlím, na co tady ta sada nářadí v takovémhle autě? Jakože bych si před barákem spravoval Rolls-Royce? Dveře se v tomhletom autě otvírají proti sobě a to až v úhlu 89 stupňů. Mimochodem v obou předních je takhle šikovně schovaný originál Rolls-Royce deštník. To je frajeřina. Tak, jdu rovnou na zadní sedačku. Jak jinak? No a protože teď je to madlo strašně daleko, tak naštěstí tady mám kouzelný tlačítko, který již takhle zmášknu, tak se ty dveře sami zavřou. Třeba to byla rána, jak když zavíráš vejtřasku. Servis, to jsou vlastně takový autolázně, protože oni vám auto umejou, vyčistí, vysajou, dotankujou, doplní všechny možné kapaliny a vymění, co je potřeba a co se jim nezdá, co je nutné. Ať už jsou to třeba jenom gumičky na stěračích nebo celý podvozkový nebo motorový díly. A ještě k tomu všemu vám budou posílat fotky, jak se má vaše stará Rolls-ka. Jdeme na další nejdynamičtější nebo taky nejsportovnější. Podle mě KTM-ko. Motokár na silnici, absolutní porno za volantem. A pak taky bavorák M135i. Malý, podle mě ošklivý, ale dravý auto jako svině s prominutím. Ovšem všechno přebyla bílá RS6 v kombíku. To auto mi při zrychlení málem urvalo palici. Neuvěřitelný. Jo a mimochodem, příští rok točíme tohle. Tohle je to nejlepší, co jsem zatím řídil. Je pravda, že konkurence moc není v tomhletom segmentu těchto aut. Každopádně najdete tam Caterham, najdete Ariel Atom nebo taky českou Sigmu Motor. To má zvuk jak starý Volkswagen Brouk takhle na volnoběh. Ani z toho nejde strach, ale jak tomu šlápnete? To je jiný kapičko. Slyšíte ten zvuk? Tak to není tohle auto, to je tento traktor Zetor 7711. Ale na volnoběh je to hodně podobný. U tohle auta si teď ukážeme kufr. Líbí?
Taky vás zajímá, kolik tak může stát tenhle ten karbon, kdyby došlo třeba k nějakému ťukanci? No tak, pokud by nedošlo k poškození přední nápravy, tak jenom výměna tohohle toho dílu, tady toho předku, by vyšla na 14 000 euro. Můžete kontrolovat právě i podvozky v ostatních, což je taky moc pěkný. Myslím teda v ostatních děvčat. I když blbý je, že tohle je spíš takový chlapolep, jo, že se otáčejí hlavně chlapy. Jinak v zatáčkách tohleto auto zvládne přetížení normálně 1,5G a ta ostrá verze klidně 2G, ale hele, není sranda jako to zkoušet na běžných silnicích, i když ono vás to pořád nutí jet. Jo, dobrý. Tak nějak to pojede. Jako je to hrozná pepelice, to auto. Nestíháte čumět ani na tachometr, vůbec. Pokud jste exhibicionisti, tak tohle auto vás bude bavit, protože všichni zdravějí, všichni mávají, všichni čumějí, furt, ale pozitivně, to je dobrý. Žádná závist. Nejdůležitější, aby vás hlavně nepřehlídli a nepřejeli, protože v určitým úhlu opravdu to auto není vidět. Ahoj, zdravím vás z kanálu Carvago. Dneska tady máme úplně obyčejnou ojetinu. Kombík v bílé barvě na černých kolech. Prostě takový rodinný, typický chalupářský auto. Proto nebudu říkat ani žádný technický údaje o motoru, nebudu se nějak rozepisovat a rozmlouvat o těchto těch technických věcech. Maximálně rovnou půjdeme ke kufru a tam si řekneme, kolik se do toho vejde. Co vy na to? Vzadu má RS6 velice decentní spoiler. Každopádně tady ty difuzory. Ty jednoznačně ukazují, že tady nejsou na parádu. A ty laufy, právě tady se otevírá peklo. Mimochodem, když se řekne nejrychlejší kombik, jaký auta vy si vybavíte? Já totiž jenom RS6. A kdyby mi kluci neporadili, tak si na M5 Touring nebo třeba na Ečkový Mercedes AMG 6-3 ani nevzpomenu, jak kdyby neexistovaly. Tohle pro mě je úplně deklasuje. Opravdu je nutné, abych ukazoval kufr u tohle auta? No tak dobře. ...565 při sklopených sedačkách 1680. Nejzábavnější část RS6. Dekorace jsou krásně zase vyvedený v karbonu, nejenom na tom středovém tunelu, ale prostě i na těch dveřích, kde mám zase ještě k tomu ovládání, nebo respektive paměť na sedačky, aby si prostě zapamatovali, že zrovna v tom autě jedu já, i když nevím, proč teda paměť pro další pasažéry, protože pochybuju, že byste RS6 jen tak někomu půjčovali, pokud to samozřejmě není manželka nějaká zlá sekec, mazec, bába. Audiosystém Bang & Olufsen, který je samozřejmě naprosto luxusní a famózní. Inexis zrovna. Prostě famózní, jedním slovem famózní. A protože vy víte, že já jsem milovník Audin, tak samozřejmě ani nemusím nadržovat. To musíte uznat sami. Jo, to je neskutečný, ty vejfuky jsou naprosto famózní. Hele. Ty faj, to tam lupne. Ty jen si zatrub, to víš, že lekl ses, já vím, tohleto auto je taky extrémně široký, ono se to nezdá, ale opravdu ty blatníky, jak jsou vytažený. Nádherný pohled na tu prdílku.
Druhá generace jedničkovýho BMW se vyrábí od roku 2011, už v roce 2015 prošla faceliftem, to je tohleto auto. Poznáte ho jednoduše, má prostě jiný tvar světel, můžete mít i LED světlomety. A když to řeknu hodně zkráceně, prostě to auto nevypadá jako smějící se Britney Spears pod sedativy. Tak, agresivnější zadní nárazík a hlavně dvě koncovky výfuku. Jo, abych nezapomněl, technická vychytávka, držáky na písnice. Tady se opravdu v BMW překonali, to musím říct, že pěkná kovářská práce. Tak moc mě to auto baví a přiznám se, že dlouho jsem si neužil takhle nějakou ujetinu, jako co se týká jízdních vlastností, fakt je to pecka, jo. Tomu chcete šlápnout a hlavně ten motor opravdu tak nádherně táhne, ale tak příjemně plynule, jo, že to je až neskutečný. Jo, hned jak to vystřelí, ale tak jako příjemně plynule a zatáčka, vůbec se nebojíte to tam poslat, tyve, to je nádhera. To je úplně fantastický. Nikdy by mě nenapadlo, že jedničkový bávo bude takhle krásný a takhle skvělý. Takováhle úžasná hračka, chápu. Chápu, proč ho majitel má a proč vy si ho třeba budete chtít koupit. BMW M135i xDrive je opravdu pekelně dravý auto a hravý auto. Zároveň taky velice klidný a stabilní, když chcete. Díky extrémní přilnavosti tohoto auta opravdu hledáte ty limity velice těžko, protože jsou daleko za vašema hranicema představivosti. Jdeme na další nej. Nejvíc komentářů a taky nejvíc hejtů jsme od vás vždycky dostali u videí se škodovkama. Prostě se ukazuje, že škodovka byla vždycky náš národní sport a že vy o nich víte nejvíc, což je dobře a v pořádku, protože díky tomu společně pomůžeme ostatním s výběrem té správné ujetiny. Dá si někdo jedna osmičku pod kapotu, co? Nebo džusík? Trojkovýho Superba z roku 2017 můžete mít ve výbavách Active Ambition Style Sportline nebo Laurin a Clement. Naftová 1.6, no, to je takový jako utahaný motor, který byl určený hlavně pro Belgii. Tam tenhle ten objem měli rádi. Nevím, podle mě nedostatečný. 1.8 benzínová. Konstruktně složitý a náročný na údržbu a je to hlavně 50 na 50, jestli ten motor prostě vydrží, jestli bude dobrý. A víte co, možná rovnou hledejte Superba i s přípravou na tažný zařízení, abyste třeba v zimě mohli tahat sáňky za autem. Teď bez legrace, pokud to budete chtít dodělat potom, později, tak vás tahle ta sranda může být i na 50 000 korun, jelikož musíte posílit i chladící systém, chladící soustavu. Vole, dětku, vole, takhle do široka takovou, to jsem neviděl, vole, jo, baborák, vole. Benzínová 1.8 TSI 132 kW je v podstatě taková technologicky komplikovaná zbytečnost. Já vím, některý z vás zase budou oponovat, že plácám nesmysly. Hele, pokud vám funguje, gratuluju, jste šťastlivci, posílám písničku, vsaďte si sportku, protože opravdu jste asi výjimečný. Nedělám si legraci, je to dobře, že vám to funguje. Každopádně já jsem se opravdu znovu na tenhle ten motor ptal a znovu mi bylo řečeno od lidí, kteří se opravdu specializují na oktávky, hele, tenhle motor nebrat, jedině pokud byste chtěli prostě za každou cenu verzi Scout, který je aspoň v kombinaci s lepším DSGčkem, s mokrýma spojkama. Jinak ten motor má stejný točivý moment jako 1.4 250 Nm, akorát v té verzi Scout 280 Nm, jo. Takže žádný plusy za mě třeba tenhle ten motor prostě oproti té 1.4 nepřináší, jak jsem říkal. Ten problém stále trvá, to znamená, může se připíct, jo, může se zapíkat, prostě technologicky složitý. No, ne, jednoduše ne. No a teď si připomeneme největší šílenost, kterou nikdo z našeho týmu při natáčení nechtěl řídit, protože se toho fára báli. Přitom se jinak derou za volant všeho, co natáčíme. Dodge Power Wagon. Fantastický fáro,
který by měl každý automobilový fanoušek najít na Vánoce pod stromkem. Pod velkým stromkem. Pod lesem, aby se tam vešlo. Zdravím vás z kanálu Carvágo, kde společně testujeme hlavně ujetý auta, u kterých hledáme plusy a minusy, aby jsme vám pomohli s výběrem té vaší správné ujetiny. A já mám pro vás skvělou zprávu, my jsme ji našli! Nejzajímavější na tomhle autě je samozřejmě srdce, který je pod touhletou kapotou, jako když otvíráte veterána na srazech. Tak, opatrně. Tak. Většinou tady bývá small block 6.2 8válec, ale my tady máme specialitu o 2 válce víc. 8-litrovej 10válec z Viperu s výkonem 300 kW, takže nějakých 405 koní. Což teda za jízdy opravdu nepoznáte. Celá na rovinu, přátelé, říkám, že řídit tohleto auto je psychicky velice náročný. Fyzicky ne, to je v pohodě, tady to má posilovat, že jo, ale můžete dvěma prsty, jo. Ale psychicky je to šílený. Jak vidíte, je to typicky americky nesmírně konstrukčně složitý auto, takže rám, na něj prdnutý obrovský motor s automatickou převodovkou a pohon všech 4 kol, přední náprava vypadá jak ze Zetoru, ale podobnost je čistě náhodná, jinak tohle auto má tlumiče Rancho plus pružiny, které jsou prodloužené o 4 palce. Pneumatiky Maxxis Trepador, která jedna vychází asi na 16 000 korun. No tak to je vše z techniky. Stejně jako zadní náprava s listákama a bubnovejma brzdama, tak i tak sofistikovaný má tohle auto vejfukový podrubí, 2 roury bez tlumičů. To znáte, to jak stoupačky u vás v baráku. Ale ten sound, co z těch trubek leze, ten je fantastický. Dáme si další nejprostornější. Mercedes V versus Multivan. Tyhle ty auta rozdělují národ pomalu jako volba prezidenta. Já třeba Mercedesy miluju. Pro mě to je symbol luxusu, velikosti a nesmrtelnosti. Dokonce jsem měl kdysi dávno Mercedes stejný, jako měl J.R. Ruing, protože když mi bylo 12, tak naší sousedku jezdil klátit Ahmed do baráku a ten měl přesně takový auto. A já jsem ho strašně chtěl. Tak jsem si to splnil. Ovšem, měl jsem i Multivana. Ahoj, zdravím vás z kanálu Carvágo. Dneska tady máme dvě krásné ojetiny, respektive spíš dvě zánovní auta. Mercedes-Benz 3DV, vyráběný od roku 2014, a taky klasiku Volkswagen Multivan. Tohle je 6.1, kdy 6 se vyráběla od roku 2015. No a my zkusíme, v čem jsou prostě oproti sobě horší a lepší, jak jedou, jak jsou variabilní, jak jsou na tom se servisem. Tak sledujte a hlavně dejte palec, dejte odběr, aby vám žádný test na kanále Carvágo nikdy neutekl. Když chcete mít zaručeně vysoký čísla sledovanosti, musíte prostě ukázat kozy. Variabilita Multivanu je úžasná. Ukážu vám, co všechno se tady dá provádět. První věc a rozdíl mezi Mercedesem jsou sedačky. Jsou výrazně širší a jsou prostě pohodlnější. A různě všemožně otočný. Kdybyste chtěli sedačku ve V-čku otočit, tak ji musíte vyndat, vycvaknout, otočit a nacvaknout zpátky, kdežto tady, hele. Jednoduchá věc, šup, povolíš, otočíš. A jdeme na tuhle tu věc, na stoleček, to je velký žrádlo. Sledujte, za prvé, opět dá se takhle posouvat. Hele, jeden odklácí prostor a teď ty kouzla. Šup, vysunete, prostor pro skleničky, prostor pro lahev, tak jak jsem to já vozil vždycky. Výklopnej stoleček, jo, který se dá ještě, hele, takhle, pěkně otočit, nasměrovat, plus další držák na nápoje. Jdeme ještě tady na tu lavici, trojlavice, na kterou se pohodlně opravdu 3 vejdou. Nevýhoda proti V-čku je ta, že ta lavice nemá samostatně polohovatelný opěradla.
Bezvadná věc, co má Multivan, ovládání, klimatizace i tady z prostředních sedaček. Jo, můžu si tam nastavit teplotu 20 stupňů, pustit ventilátor, hele, jak to fouká. To je super. Opět jedna z věcí, na kterou dávejte pozor, aby to auto, který si vyhlídnete, tuhle klimatizaci, klimatronik prostě, aby měl. A když si chci udělat takovou improvizovanou postel, tak jenom sedačku kapánek posunu dopředu. Momentík, správné táhlo. Tak, šup a takhle položím. Hele, šup a je to. A dá se na tom krásně vegetit. Tahle ta krávovina a zhovadilost, to vám říkám úplně na férovku a jediný, co se na to hodí, nebo co na to můžete použít, je prostě plechovka. Jo? Představte si, že si tam dáte otevřený kafe z pumpy. Stačí jenom zabrzdit a máte to všechno nalitý v palubce. Na to už mě tenkrát, když jsme si vybírali T6 ještě s kámošem, tak mě na to upozorňoval prodejce, že tam si fakt kafe nemáme dávat. Jinak se řítíme jako do problému velikýho. Takže asi tak. Největším propadákem podle mě byla elektrická Tesla, ale to jenom z důvodu nekvalitního dílenského zpracování, kvůli šílenému autopilotu a taky díky bídnému servisu. Jinak je to auto, kvůli kterému bych já začal jezdit elektromobilem. Tesla Model S. Dokonce mi nedávno jeden majitel Tesly líčil, jak mu přední brzdy průměru 355 i zadní brzdy průměru 365 zarezly a on na ně musel použít elektromotor, ale s brusným kotoučem. Je tady spousta her, když auto nabíjím, tak abych se nenudil. Nebo pak jsou tady takový kraviny jako prdící sedačky. Tak do toho šlápni. Ať vidíš kousek světa. Rusu na kolejích. Už bude. Teslička. Teď jsem podle mapy měl odbočit. Jo? Ten autopilot vůbec nereaguje na zadanou mapu, což mě teda strašně překvapilo. Takže já to stejně musím chytit teďka do pracek a hlídat, kam vlastně jedu. Blížíme se ke kruháči. Sebevražedný manévr začíná. Ty vole, tak teď jsem zvědavej. Auto jede docela rychle. No tak, teď jsem se toho musel chytit, protože za prvý vymetl bych normálně tenhle ten obrubník a za druhý by to jelo furt dál a normálně bych to napálil do auta. Tady je krásně vidět, že to slícování dílu kapánek pokulhává na Tesla S. Tady je to jako dobrý, tady začíná fuka, že bych tam strčil i malíček a tady už je to zase těsnější. Detail. V interiéru jsou kvalitní materiály, je tady kůže, ovládací tlačítka, páčky, to je všechno z Mercedesu, ale ta kvalita zpracování je pekelná, jo, dívejte se na to. No, jak se to vrklá, jak to vrže. Když otevřu přihrádku od spolujezdce, tak div mi neupadnou dvířka tady. No. To je bída teda. U auta, který stojí nový takovou raketu, bych čekal jako jinčí práci. Spasování skla se střechou není úplně nejlepší. Majitelé si stěžují, že díky tomu je to auto hlučný, okolo slyšíte, jak to vrže. A hlavně do toho auta občas taky pěkně teče. Popravdě nevím, jestli by mělo cenu poslouchat za jízdy, co kde povrzává, protože to se v tom autě prostě děje, jo? Třeba ty stěrače. No, rachotěj. Rachotěj. Střešní okno, vrže, když ho otvíráte, zavíráte. Pátý dveře u kufru, vržou, když je otvíráte a zavíráte. Tak buď se s tím smíříte, nebo si vyberete prostě jiný auto. Když jsme u těch elektromobilů, tak v zemi škodovkářů taky nesmím zapomenout na Enyaq, možná budoucí českou hvězdu na silnicích. No, když jsem po testu Enyaqu sedl do svého starého Cayena, tak to bylo, jak když řídím na farmě u strejdy starý Zetor. Hrozný. Prostě úplnej pravěk versus zajímavá budoucnost. Dneska tady máme jedno nový a jedno zánovní auto. A pozor, ještě k tomu jsou to obě auta elektrický. Za prvé, nová Škoda Enyaq, budoucí sen českých řidičů.
ovšem sen, který je kapánek dražší. A nebo varianta číslo 2, zánovní Kia e-Niro. Tak, nic, tak počkej. Dobrý. Která je hlavně levnější. No a teď je otázka, který z těch aut je pro vás lepší. A jenom pro zajímavost, úplně nový Hyundai Ioniq 5 má maximální nabíjecí proud dokonce 350 kW, takže to auto dokážete nabít za 18 minut, ale to je všechno hezký. Je to hlavně úplně jedno, protože většina těch dobíjecích stanic vám stejně pustí maximálně 50 kW. Takže máte čas na kafíčko, na miňonky, na zákusek, vykadit se a znáte to. No a protože tohle auto, jak říkají v Brně, je šády, tak je to simply clever, jo, takže jeli. Škrabka nalit, tady pěkně v těch dveřích, no, protože ten dekl na tu zásuvku prostě není zamykací, tak aby to někdo nečornul, je to pěkně tady. Ty, to je špica, to je chytrý, to je dobrý. Schválně vyzkoušíme jízdní režimy, jak se to auto bude proměňovat, jo. Když pojedu eko, komfort, normál, sport. U Kia e-Niro ty režimy okamžitě zaznamenáte tady, tady nevím, no, tady jako můžu zkusit maximálně na to šlápnout, schválně, jo. Režim komfort a jak mi to bude zrychlovat. Vlažněji a v režimu sport. Člověče, na první dobrou, jako ty jízdní režimy od sebe těžko poznat. Maximálně to tak můžu poznat na tom dojezdu, který se mi mění. V tuhle chvíli na režim sport 300 dojezd, když dám komfort schválně, nic. Aha, tak dobrý. Jasně, teď si toto auto načetlo 30, která platila tam pro odbočku a už jsem brzdil na 30, to je taky výborný. No nic. Na spalovací motor rychle zapomenu, díky třeba tomu dojezdu, jako prostě i těch 300 km už je velice slušná hodnota a jestliže má tady ta silná verze dojezd třeba až 537, tak to je prostě super, to, jako, to je perfektní. Vám ukážu ty technologie. Kite, teda Eniaku. Ano, Michael, zajď mi pro kafe. Pustý. Nejpřekvapivějším autem pro mě bylo BMW 760 Long. Z tohohle auta, ze zadních sedadel, bych jako boss chtěl šéfovat firmě. A proč překvapivý? No, protože to auto se na silnici a v zatáčkách chová jako sporták. Prostě do těch zatáček se vrhá takovou vervou a takovou dravostí, že se vám vůbec nechce věřit, že řídíte prodlouženou limuzínu. Dneska si projedeme nádhernou ojetinu, no v tomto případě ojetina úplně hanlivý slovo, je to BMW 760 Li X-Drive, prostě superkára, 3 roky stará, rok 2018, má na je to 47 tisíc, ano, a při troši štěstí se dá koupit už za 2,5 milionu. Je velký, bezpečný, lehký a to třeba i díky karbonovým výstuhám. Díky charakteristice motoru a odhlučení, který je tady všude okolo, prakticky nepoznáte, jakou rychlostí jedete, pokud se nepodíváte vyloženě na ten tachometr anebo na ten parádní head-up display, který se opravdu povedl. V tomhle autě jedete 200 a připadá vám, že jedete 90, jak v rodinným prémiovým kombíku na hladký silnici. Ovšem, když tomuhle autu šlápnete na krk, tak ty nenápadný laufy tam vzadu se umí pekelně ozvat, protože mají aktivní klapku. A to, když přepnu na režim sport, manuálně podřadím a teď šlápnu, neuvěřitelný, slyšíte to? Díky vzduchovému podvozku, aktivním elektromechanickým stabilizátorům, který snižují náklon v zatáčkách, díky řízený zadní nápravě, je prostě ta 760 neuvěřitelně hbitý, rychlý, obratný a hlavně zábavný auto. No a díky systému X-Drive, který spíš preferuje zadek, má to auto takový hezký, přetáčivý charakter, je to sympatický.
Kor, když si třeba na sněhu ještě vypnete protiproklus, no, to je jako kočírovat Formuli 1. Výkonově od toho nejste daleko. Tohleto auto opravdu není o kompromisu, je to naprostý nesmysl, který ovšem dokonale funguje. No a jestli milujete auta, tak tohleto je vaše láska, protože tohle je naprostý inženýrský skvost. A za ty peníze nemůžete mít nic lepšího. Díky za to, že sledujete kanál Carvágo, díky taky, že nám pomáháte, že nám půjčujete auta do testů, no a my se budeme snažit, aby vás tenhle ten kanál bavil dál. Přejeme vám hodně štěstí v novém roce a ať vám vaše fára dělají radost. Ne, pojď s tím kamerou tady, tady máme teďka rumunský Mercedes elektrický, Dacia elektrická, za 500 000 korun, takhle, 14 kolo jak na 105 CMBčku. To je pěkný. Tady elektrický motor 33 kW, baterka, kapacita 27,4 kWh, dojezd podle takové té metodiky VLTP 230 km, v městském provozu 305 km. Kámo, to by se vešlo do popelnice, kdežo by to vysypal potom. Dobrý, krásný auto, celá rodina. Fazekašovi jedou na výlet. Tohle je zajímavý detail tady, jak je ta korba vypodložená, jaký má tlumení, jaký jsou tady silent bloky. Made in Slovakia, který je udělaný z hokejových puků. Možná, že to auto patří nějakému známému slavnému slovenskému hokejistovi, třeba to auto vlastní Zdeno Kára. Kufr má ve Spyderu dostatečnou velikost 140 litrů. Jak vidíte, pohodlně se tam vejdu na cestování. Ježiš, těsnicí guma, dobrý. Ale kdybyste chtěli vzít třeba jako stopaře, tak není problém. Jako opravdu pohodlně může cestovat spolu s váma. Je to prýmý auto. O tomhle autě jsem teď hodně četl. Například to, že jeho design je odvážný. Že je to mix SUVčka a GTčka s pohodlím sedmičkovýho bavoráku. Přímo od BMW zazněla zkratka PAS. Víte, co to je PAS, pane redaktore? Progresivně aktivní sedan. Já bych řekl, že je prostě jako krásná ženská, ale s velkou prdelí. No a buď se ti takhle líbí, anebo si najdeš hubenější, klasickou pětku. A já se budu těšit, že se příště projedeme, nebo si posedíme u nějakého jiného auta, třeba u nějakého prezidentského speciálu. Teď čekám, že mě taky odnesou, tak schválně. Tak pojďte, mladíku. A popelníček, máme popelníček někde? Prezident. A do toho zpíval ještě Vašek Neckář s Helenkou Ondráčkou a dělali ho, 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 Mrs. Robinson, hej, hej, hej. Takže tak nějak, přátelé, tak se mějte krásně a zpívejte si dál.